Vrátíme se do dění toho zápasu, protože po 90 vteřinách od úvodního hvizdu přišel nesmyslný zákrok Martina Fila. Martin Filo se vracel po trestu, který dostal za předchozí červenou kartu proti Spartě. Hraješ minutu a půl a uděláš takovýhle sklus. No, chtěl na balón? Toto se zhodneme, že tohle chtěl na balón. No. Hele, když to takhle vidíš, tak je to prostě jako takhle za mě. Podívej, jak je zlomený. On prostě to věděl. To není hned červená, věděl, že je průser. Jediný, co nevím, tak a to budeš možná vědět, jestli Daníček je v pořádku. Věřím, že asi teda tím, že nějak jakoby. No, nečetl jsem, že by něco to zraněn. Takže to trošičku hovoří v jeho prospěch, ale samozřejmě ten zákrok není vůbec omluvitelný. A tím, že to je, jestli se nepletu, během 3 týdnů nebo 14 dnů, dvakrát po sobě. Hlavně se Spartou hrál 3 nebo 4 minuty, no, a dostal 2 žlutý hned za sebou, a odpikával trest, přijdeš a hraješ minutu a půl a uděláš a ještě to jako ovlivníš. To znamená, pokaždý to v tom zápase daným ještě ovlivnil, prohrálo se, tak si myslím, že trenér Vrba ho jako potrestá. Akorát bych si přál, aby to nebyl razantní trest v podobě třeba až úplně vyhození. Jo, je to řeknu, že prostě mají občas, když hraješ o tu záchranu, tak s tebou už nemusí mít úplně jako setrvání a může ho to stát jako víc, než což by byla škoda, že se jim může jako zkušený borec hodit, což nechápu, takhle zkušený borec by to dvakrát po sobě takhle neměl udělat. No. I v tom rozhovoru to bylo znát z Pavla Vrby, že to chtějí řešit, říkal, dozvíte se v pondělí, jak to vyřešíme, ale Václave, ty jako trenér máš taky chuť si to s někým takhle vyřídit a třeba ho vyloučit z toho manšaftu, když udělá opakovaně takovou blbost? No jasně, jako snaží se s ním pracovat, ale jak říkal Švanci, jestli to udělá dvakrát po sobě v krátkém nějakém režimu a hnedka po tom zákroku, v podstatě on už věděl, on se díval do země, už věděl, že to je červená a říkal si, to byla hrozná blbost a to už se potom nevrátí. Asi jako mně se zdá, že něčím prochází, že to není normální, jakoby, aby tady tohleto dělal ještě takový zkušený borec, jo, kdy ten tým ještě ho potřebuje na place zřejmě a ne, aby seděl někde v kabině nebo na tom na tribuně, určitě mi to nepomáhá. Jemu je 37 let, může v tom být i ten aspekt, řekněme, stárnutí, že třeba v těch soubojích je pozdě už, ne jako dřív, anebo spíš nějaká frustrace z té poslední doby, z toho, že jemu se nedaří a celému Zlínu se nedaří. No já jsem viděl ty zákroky proti Spartě, co dostal tu červenou, i tohleto, jako to nevím, já si myslím, že prostě když už jste v týmu, jako patříte k těm starším, tak musíte jít příkladem, protože ty starší hráči, ty si tam necháváte jako trenéři nebo vedení, aby právě mělo kontrolu nad tou kabinou, nebo aby šli příkladem, aby se chovali, aby se od nich učili ty mladí. A tohle to je ten nejhorší případ, co může být, jo? Protože ty jsi starý hráč a vlastně na tebe není spoleh, tak to si myslím, že bohužel je pro něj špatný. A já si myslím, že to je neomluvitelný tohle to udělat v takovém důležitém zápase pro Zlín, ten Zlín je dole. A i to, co udělal ze Spartu, je neomluvitelný, aby si. Jak přesně nemůžeš nastoupit na hřiště a za 3 minuty dostat 2 žluté karty? To prostě, nevím, musí to být nějaká frustrace, tady jsou vlastně s Vaškem, že zřejmě něco není v pořádku, má nějaký problémy a projevuje se to na hřišti, protože jinak si to neumím představit, takovýhle způsobem se prezentovat, jako to nejde. Dívaj se na tebe jinak v těchto letech, měl bys být ten tahoun a ne ten brzda toho podniku. A nebo Martine, chceš z toho klubu prostě odejít, tak to normálně řekni a běž, nemusíš to dělat takhle. Teď jsi mu naložil zase, no. To byl vtip, jako pardon. To nebylo vůbec vtipný. Nebylo to vůbec? Ne. Petře, já doplním ještě, já jako trenér, kdybych měl takového hráče, tak samozřejmě se mu snažíš pomoct, ale potřebuješ, aby ti dal zpětnou vazbu a jestli ti to není schopen dát, tak tam potom budeš muset udělat rozhodnutí, co z té situace je nejlepší pro ten tým a zřejmě na to potřebují čas, jakby ten Zlín udělají ho. Petře, to je jako někoho vyhodit z kapely třeba? No, tak tam jsme 4 na jevišti, tam někoho vyhodit nemůžu, že? Ne. Nikdy se to nestalo za tu éru 60 let olympiku, že... No, samozřejmě, jsou mezi náma muzikantama vždycky takový týpci, který jsou nesnesitelný a koledou si o to, trvá to vždycky chvilku, ta kapela je přece jenom zdrženlivá, tam nejde o žádnou ligu, ale tak rok, dva je taková inkubační doba, kdy už se ví, že přijde ta doba a na mě jako kapelníkovi, že mu to musím říct, no, že to končí a to je strašně nepříjemný. A on to musí akceptovat?
To je úplně jedno. Dobře, ve fotbale to řekne trenér a potažmo potom řeknu, ale první, šéf klubu. Konec, tak to musí respektovat. No. Musí, jo. Dojíždí mu smlouva? A to taky jak ve fotbale, že mu dojíždí smlouva? A tak já nevím. Ale mě překvapilo, jak jsi říkal, že je to starší hráč ve 37 letech. No to už jsou starší hráči. To mě bavilo. To už je pravda. Tak jako když už je ti přes 30-40, tak už vlastně se řadíš těm, že už si říká, tak když skončíš, ještě budeš rok, ještě ne, no. Už přemýšlíš, jak dál. A... To mě zajímalo, jo, protože já si myslím, že v muzice ten věk vlastně nehraje roli. Pokud člověk, jak my říkáme, udrží moč a kytaru, tak může hrát. Jo. Ale... Ale... Těch fotbalistů samozřejmě... Tam už mu to asi dávají i najevo, že jo? To mají výhodu vždycky, jako máte vy jako kapely nebo hudebníci, že vy se vlastně můžete pořád lepšíte, že jako jste zkušenější a už víte, už vás nic nerozáže. Hmm. A my když, já jsem si připravil, když mi bylo 30, 34, 35 a přišel jsem do Slávy, tak jsem říkal, tu ligu můžu dát ještě dalších 5 let, protože to úplně to čtu tu hru. Ale bohužel zdravotně už jsem to nedal. Ale já jsem říkal, mě bylo smutný končit, protože jsem si říkal, teď teprve jsem začal rozumět tomu fotbalu. No, když by bylo 30, 35, tak jsem říkal, teď vlastně vím, jak se to hraje a musím skončit. Tak jako, to je smůla. Mikovi je 30 teď. Jsem no. Že jo? Já jsem 30. 30. Cítíš se teď jako v plný síle, nebo už, už jako začínáš stárnout? Ne, ten rok a taky rok předtím, to byl asi nejlepší jako forma jako hráč. A fyzicky taky, mentální taky. A 30 je asi ten správně. Aha. 30-31 a pak je to asi trošku dolů. Otázka ale... spíš zní, jestli chceš v Česku dál jako pokračovat, jestli ta kariéra, chtěl bys tady zůstat? Já ještě nevím, co bude, já vůbec nevím. A samozřejmě, jak si rád pro Slávě, to je... Ty vole, já nejsem novinář, ty vole, řekni mi, jestli tady chceš zůstat nebo nechceš. Kdy to bude možná? Ano, možná. Jak si zůstat? Ne, do Holandska ti to netáhne? Ještě ne. Ne, ale začíná být agresivní. Ne. Je pohodě. Ale netáhne ti to domů prostě. Ještě ne. Ale potom, jak si je zpátky do Holandska, ale není jak hráč. Jako je nechci rajit v Holandsku. To není moja... Krevní skupina. Můj cíl. Můj cíl, nebo jo, to není... Vize. Yes. Taková vize, no. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.